Contestants ready. 3, 2, 1, go! Poslední soutěží dvojice v této disciplíně. A vaše pouzbuzování, váš potlesk patří Zdeňovi Maďovi a Martinovi Roušalovi. Opla! Těsné vítězství. Ještě samozřejmě všechno záleží na porotě, jestli oba výkony uzná jako v pořádku. Tak a vidím, že Zdeňa Maťa se hodně raduje. Je to nějaký rekord? Co zde to? Osobní rekord? No, novina. Tak dámy a pánové, zdejší atmosféra a zdejší veletrhy Silva Regina, v rámci kterých se odehrává první letošní kvalifikační závod na českou sérii Steel Timber Sports, dokázal vyhecovat jednoho z borců